Budu žebrat dál, pokračuju. Chci, abys mi poslal peníze 6 000 korun. Peníze potřebuji na Vánoce, jo, lidi. 10 kg masa, tarčinku, celou šišku, kotaj, celou šišku, jo, celou šišku, bušty, dva pytlíky, dva bušty, 10 kg masa, brambory 50 kg, cibule 50 kg, jabka 50 kg a česnek 50 kg. Vánočku, ano, Vánočku. Jo, 10 Vánoček, jo, potřebuju. Co stačí 2? Jedno, 10 Vánoček můžete posílat. Chci vás poprosit, jestli můžete poslat Vánočky, můžete poslat vánoční cukroví, jo. Vánoční cukroví chleba, můžete, rohlíky můžete. Já vám nalistuju, třeba potřeba 10 kg masa, celou šišku kotaje, celou šišku tarčinku a můžete vyposílat tarčinky, maso, máslo, mlíka, 80 mlíka a můžete poslat 80 mlíka a můžete, prosím vás. To vyhodit do koše, jo?